Rafael Nadal, Novak Djokovic. To jsou megahvězdy poslední dekády. A na tenisové plakáty se derou nové tváře, jako Carlos Alcaraz, Iga Swiatek, Frances Tiafoe nebo Cory Gauff. Všechna tato jména spojuje jedna věc. Jejich první velkou světovou akcí, na které startovali, byl turnaj konající se v Prostějově, konkrétně ITF World Junior Tennis Finals, neboli mistrovství světa v tenise družstev do 14 let. Letos se toto klání první srpnový týden odehrálo na Hané dokonce už po 23. v řadě. Ano, už 23 let svěřuje Mezinárodní tenisová federace organizaci této přehlídky budoucích tenisových hvězd prostějovské sportovní agentuře TK+. Neuvěřitelná šňůra. Turnaj byl tradičně zahájen slavnostním ceremoniálem. 32 týmů z 26 zemí přišli v pondělí přivítat vážení zástupci Národní sportovní agentury, Mezinárodní tenisové federace, Českého tenisového svazu, Olomouckého kraje a města Prostějov. Poté už se hráči odebrali k prvním zápasům. Každé utkání tvořily 2 dvouhry a závěrečná 4hra. Do středy probíhaly základní skupiny, od čtvrtka pak vyřazovací boje. My se podíváme rovnou na semifinálová utkání. Úvodní semifinále dívčího pavouka obstarali týmy Německa a Spojených států. Více navrch měla v prvním souboji Němka Sonja Ženíková. Hru často prokládala nepříjemnými backhandy po lajně. Vedlo to k jasnému vítězství v prvním setu. V druhém setu už její soupeřka Kepusin Jofret více vzdorovala. I tak to ale byla Němka, která se na konci mohla více usmívat. Odčinit prohru své kolegyně se snažila Shannon Lam a vedla si výborně. Na kurtu dominovala a získala první set 6-1. Jenže Němka Julia Štusek se postupně zvedala a zápas otočila. Ve třetím setu se v podstatě proměnila v nechybující stroj a uštědřila své soupeřce Kanára. Znamenalo to jediné. Německo se stalo prvním finalistou. Pořadatelská země měla na turnaji velké želízko v ohni v podobě dívčího týmu. České hráčky vstupovaly do turnaje z pozice nasazených jedniček jako největší favoritky na celkové vítězství. Aby ne, vždyť ve svém středu měla hned trojici hráček, které figurují mezi 5 nejlepšími tenistkami Evropy. V semifinále na ně čekaly slovenské hráčky, které Češky letos zdolaly i ve finále mistrovství Evropy. Prostějovskou odvetu odstartovali na české straně Laura Samsonová a na slovenské Mia Pohánková. Samsonová získala první set 6-3. Druhá sada byla více dramatická. Bojovná Slovenka neměla co ztratit. Naopak na Češce byla vidět mírná nervozita. Set dospěl do tiebreaku, ale i v něm Samsonová roli favoritky ustála. Odměnou jí byl první bod pro český tým. V druhém zápase nastoupily jedničky obou družstev. Za domácí mistryně Evropy a evropská jednička Alena Kováčková, za Slovensko Sonja Depešová. Úvod zápasu byl ještě vyrovnaný. V druhém setu se už ale naplno projevila přesná ruka české hráčky. Kováčková koncentrovaným a postupným útokem doslova rozebírala svou soupeřku a vítězstvím 6-2, 6-0 stvrdila český postup do finále. Velký příběh v Prostějově psal tým Kazachstánu. Vůbec poprvé v historii se tato země probojovala do finále velké světové juniorské akce a hned z toho byl postup do semifinále a šance na medaili. Jejich spanilou jízdu hodlali utnout němečtí tenisté. V úvodním souboji dvou leváků trvala první sada více než hodinu.
Úspěšnější v ní byl nakonec Němec Diego de Dura Palomero a povzbuzen ziskem této sady v té následující svému soupeři záhy odskočil. De Dura Palomero zvítězil nad Danielem Tazabekovem 6-4, 6-1. Tým Kazachstánu se ale v Prostějově vezl na vítězné vlně a nevzdal se ani v souboji jedniček. I když Zangar Nurlanuli ztratil první set, v druhém vedl 5-2 a vypadalo to, že se půjde do třetího setu. Jenže Niels McDonald se v mnoha výměnách vyhrabal z nejhoršího a projevilo se to i na otočení skóre. Získal 5 gemů v řadě a zajistil tak Německu šanci na unikátní zlatý double, poté, co se i jejich tým chlapců probojoval do finále. O jejich vyzývateli měl rozhodnout duel mezi Spojenými státy a Švýcarskem. Hned v prvním zápase oba hráči předváděli maximální koncentraci a vzešel z toho mnohdy krásný tenis. Nicméně byl to Američan Jack Kennedy, kdo v obou setech nazbíral více 15 a svého protihráče Thomase Gunzingera přehrál 6-3, 6-4. Jenže Švýcaři se mohli na turnaji spolehnout na svoji jedničku, Thomase Flynna. Skvěle vstoupil i do zápasu proti Karelovi Gonuemu. Ten se ale v druhé sadě výrazně zlepšil a byl vůbec první, kdo Švýcara na turnaji obral o set. Těžko říct, jak výsledek třetího dějství ovlivnilo Američanovo zranění, ale s koncem zápasu byla jeho omezení v pohybu očividná. Švýcar zvítězil ve 3 setech a mohlo se jít do rozhodujícího deblu. A i ten byl velmi vyrovnaný. Američané Hens s Kennedym předváděli týmový výkon a srovnali stav setů na 1-1. Jenže začátek super tiebreaku zaspali a rozjeté Švýcary už nešlo zastavit. Po 5 letech slavili postup do finále. Čeští junioři vstupovali do turnaje na divokou kartu jakožto zástupci hostitelské země. Byli nalosováni do silné skupiny se Spojenými státy americkými, Slovinci a Japonci. Po prohrách s Američany i Slovinci a velmi těsné výhře nad Japonskem, kdy utekli z matchballu soupeře, skončili ve skupině 3. a postoupili do play-off o 9. místo. V něm nejdříve překonali družstvo Maroka a poté i Ekvádoru. V sobotu v boji o 9. příčku narazili na mistry Evropy z Itálie a po těsných prohrách v singlech jim podlehli. Tým ve složení Filip Košárko, David Brickner a Jan Raštica obsadil na prostějovském turnaji 10. místo. Jak byl s konečným výsledkem spokojen český kapitán Jiří Kulich? Tak očekávání bylo, věděli jsme, že to bude těžký, protože jsme tady byli na volnou kartu, takže pro kluky samozřejmě ta role byla docela těžká, ale cíl jsme měli, jako, že úspěch by byl postup jako ze skupiny mezi 8 a nakonec jsme skončili 10., takže to hodnotíme jako velmi dobrý, jako, jo, prostě ten výsledek je velmi solidní, to znamená nakonec to jsou 3 vítězství, 3 porážky, i skupina byla hodně těžká, takže bych řekl, že dobrý, kvalitní a takový bojovný, hodně bojovný tým letos, takže dobrý výsledek, si myslím. Souboj zklamaných semifinalistů lépe zahájili Američané zásluhou Jacka Kennedyho. Oproti svému soupeři Damiru Žalgazbajovi, který nastoupil teprve do druhé dvouhry na turnaji, předvedl konzistentnější výkon a zvítězil 2x6-3. Zápas se dohrával už za vydatného deště.
V následující dvouhře měli oba hráči pasáž, kde jakoby se předháněli, kdo zahraje hezčí míč. Tak jako i v tomto případě. Kazaši po celý týden hnání svými příznivci nechávali na kurtu duši. A nejinak tomu bylo i v tomto zápase. Nurlanuli vydřel výhru nad Keathonem Hensem a zachoval naděje své země na zisk bronzu hned při jejich premiéře na šampionátu. Rozhodující čtyřhra, to už ale byla naplno jízda Američanů. Hens s Kennedym prokázali skvělou sehranost a takřka v letu přehráli Kazachy 6-4, 6-3. Bronzové poháry tedy putovaly do Spojených států. A jejich bronzová radost se mohla zdvojnásobit, pokud by Američanky v utkání o třetí místo překonaly Slovenky. Překazit tyto plány chtěla Mia Pohanková. V prvním setu ještě udolala i zásluhou krásných zkrácení svou soupeřku. Od druhé sady se ale zápas začal otáčet ve prospěch Kepusin Joffred. Po velké bitvě slavila vítězství 6-7, 6-1, 6-4. Bohužel pro Slovensko ani v druhém zápase neuspěla jejich hráčka. Sonja Depešová podlehla Shannon Lem, která ze svého forehandu pálila pořádné přímky. Připsala si výhru 6-3, 6-4 a završila z pohledu Američanů pro ně bronzový šampionát v Prostějově. Za zmínku stojí, že dívčí tým vedla Kathy Rinaldi, kapitánka amerického dospělého výběru v Billie Jean King Cupu. Švýcaři si zahráli finále po 5 letech. Tehdy v něm i překonali dnes už hvězdného Carlose Alcaraze. Nyní bylo jejich soupeřem Německo. Oba týmy se střetly už ve skupině, když vyhráli Švýcaři až 10-7 v super tiebreaku 4hry. Finále tedy slibovalo napínavou podívanou. Proti byl ale Diego de Dura Palomero. Ten totiž úvodní single zcela ovládl. Na jeho hru byla radost pohledět. Plně skoncentrovaný Němec ani na moment nepolevil a neustále tlačil Alexe Bergomiho do defenzívy. Bylo z toho vítězství 6-0, 6-1 za 45 minut hry. A v kvapíku se jelo i dále. Švýcar Flynn Thomas totiž hned na úvod nadělil svému soupeři Kanára. Druhý set ale vypadal na jiný příběh. Niels McDonald výrazně pozvedl svou hru a vedl 4-2. Jenže Thomas jakoby opět přepnul na nejvyšší mód a intenzita tenisu se začala stupňovat. Lépe si s ní poradil právě Švýcar a srovnal stav finále na 1-1. A tak se s chutí mohlo jít do závěrečné 4hry. Ta musela rozhodnout, kdo si nakonec sáhne na pohár mistrů světa. Vítězství v tiebreaku prvního setu vyválčili Švýcaři a v druhém už je v cestě za světovým titulem nic nezastavilo. Příběh týmu, kde všichni 3 hráči mluví odlišným mateřským jazykem, je o to silnější, že na finálový turnaj proklouzl z kvalifikace výhrou o pouhé 2 míče nad českým týmem v boji o poslední postupové místo. Jak prostějovskou cestu za titulem hodnotí kapitán Roberto Bersolin?
Já osobně jsem příjemně překvapen a hrdý na náš tým. Na začátku jsme si řekli, že zkusíme předvádět naše maximum a uvidíme, kam nás to dovede. Pak jsme vyhráli skupinu a já se snažil hráče držet v klidu. Kluci to zvládli fantasticky, kontrolovali své emoce i včera po zápase se Spojenými státy. Řekli jsme si, OK, dneska skvělý, ale zítra je další zápas. Sice finále, ale zkusíme to brát jako normální zápas. A nakonec se to povedlo. Jsem šťastný. Dívčí finále bylo pikantní i tím, že oba týmy vedly bývalé špičkové tenistky Anna-Lena Herzgerot dívčím jménem Grenefeld a Petra Cetkovská. Obě se za svoji kariéru mnohokrát potkali a dokonce jako 14leté spolu odehráli zápas právě na tomto mistrovství. I takové příběhy tento turnaj nabízí. A jeho další kapitolu psali jejich svěřenkyně. V prvním zápase Sonja Ženikova ze svého backhandu ještě stačila s Češkou držet krok. Ale z forehandu a hlavně při svém servisu to byla naše tenistka, kdo snadněji uhrávala své body. Projevilo se to i na celkovém výsledku. Laura Samsonová poslala český výběr do finálového vedení 1-0. Nástup dalších hráček odložil déšť, ale jakmile se mraky rozehnaly, hřála domácí příznivce nejen trocha sluníčka, ale i hra Aleny Kováčkové. Proti její precizní útočné hře byla krátká i výborná obranářka Julia Štusek. Kováčková získala první set 6-2. Jenže Němka je velká bojovnice, zrychlila svou hru a na startu druhé sady vedla 3-0. Ale Kováčková neponechala nic náhodě a opět se vrátila ke své hře, kdy z forehandu neustále tlačila svou soupeřku. A 6 gemy v řadě stvrdila další velký juniorský úspěch českého tenisu. Domácí tým v sestavě Alena Kováčková, Laura Samsonová a Eliška Forejtková zvládl roli největšího favorita turnaje a bez ztráty jediného zápasu dokráčel k titulu mistryň světa. Naší kapitánky Petry Cetkovské jsme se zeptali, v čem je její role jiná, když vede takto favorizovaný tým mladých hráček. Tak samozřejmě, když máte tým, když víte, že máte opravdu silný tým, jako jsem měla to štěstí dneska letos mít, holky jsou opravdu skvělými hráčky a skvělý profesionálky od začátku, od kvalifikace v Rakovníku až po poslední 15 tady na mistrovství světa. Tak samozřejmě ten tlak je o to vyšší, protože jsou ty cíle vyšší, ty ambice jsou vyšší a to potvrzování je o to těžší, nebo každý to kolo vlastně je vyšší, těžší a hlavně já jim chci jim dát, mám na ně taky vyšší nároky a očekávám od nich víc. Šest dnů plných tenisových bojů bylo tedy za námi a zbývalo jen odměnit ty nejúspěšnější týmy. My jsme se mezitím zeptali turnajové ředitelky Petry Černoškové, jak by srovnala letošní ročník oproti předchozímu. Tak to určitě, já musím říct, že loni to bylo takový, řekla bych, sterilní prostředí a ani my, v podstatě ani ty týmy si to neužili, protože pořád se muselo udržovat distanc, chodilo se v maskách, nesměli děti se moc k sobě přiblížit, nebyla žádná skoro doprovodná akce, takže to bylo takový, nesměli sem přijít diváci, bylo to hráno v bublině, takže nemyslím si, že loni to bylo, že to bylo úplně takový, jako jak bychom si všichni přáli a hlavně loni
loni, co jsem zapomněla zmínit, tak některé kontinenty vůbec nemohly přiletět, že jo. Takže letos to bylo opravdu regulérní mistrovství, byla tu spousta doprovodu jakoby rodičů a lidí třeba z Ekvádoru, z Kazachstánu opravdu přiletěli spousty, takže to konečně mělo zase tu správnou atmosféru. Zvládli jsme všechny doprovodné akce, takže děti si to užili se vším všudy. O předání trofejí a medailí se postarali významní hosté z řad Mezinárodní tenisové federace, Českého tenisového svazu a města Prostějov. O roční odmlce zaviněné covidem se do Prostějova mohli vrátit američtí reprezentanti a hned z toho byly 2 bronzy. Šanci na unikátní zlatý double mělo Německo. Nakonec oba jejich týmy ve finále neuspěli. I tak jsou ale 2 druhá místa pro německý tenis velkým úspěchem. Švýcaři se v Prostějově setkali s výbornou formou a z pozice nenasazeného týmu dokráčeli až na vrchol. Kolektivní výkon podpořil skvělý Flynn Thomas, který neprohrál na turnaji jediný single. Nás ale nejvíce mohl těšit triumf domácího dívčího týmu. České tenistky ustály tlak a během týdne ani jednou nezaváhaly. Stále více se v tenisovém světě mluví o dalších českých hráčkách, které se derou na špici světového žebříčku. A zdá se, že tento trend jen tak nepomine. Vždyť v posledních 4 ročnících ITF World Junior Tennis Finals jej Češky 2krát ovládly, jednou získali stříbro a jednou bronz. Jak si tuto mimořádnou éru vysvětluje Petra Černošková? Holky prostě máme tady dobrý, ta základna je úžasná, spousta holek mladých se pořád dere nahoru, ale vidí ty vzory, má ty vzory, pořád se to daří navazovat na to a ty holky prostě dělají pro to maximum. Zase na druhou stranu musím říct, že ta konkurence u těch holek je trošičku jednodušší než u těch kluků, tam je to opravdu maso a tam se prosadit opravdu není vůbec jednoduchý. Co se týká kluků a holek, tak tady ten koncept je stejný, jako jak pro holky, tak pro kluky, ale samozřejmě svaz podporuje velice tu mládež a i v těch klubech je to nastavený velice dobře. Myslím si, že velký dík patří rodičům, protože i o nich, hlavně o nich to je, protože v kolektivním sportu to máte trošičku jednodušší. Odevzdáte dítě trenérovi a buď chcete jet, nebo nechcete jet a on vám ho zase vrátí, ale u tenisu bohužel musíte tam s ním být, na tom turnaji je to obrovská oběť pro ty rodiče a v podstatě v těch začátcích je to hlavně o nich, aby oni v podstatě se obětovali a s těma dětma to objezdili, ale v podstatě já si myslím, že to je dobře a že je hrozně fajn, že pořád ty talenty máme na to, jak jsme malá země, tak je prima, že pořád ovládáme už od mládežnických kategorií vlastně ty přední příčky. Budeme si přát, aby se český tenis dál blýskal na světových kolbištích. Zároveň ale přejeme, aby se dařilo i dalším zemím a my mohli příští rok v Prostějově vidět opět parádní tenis. Za rok tedy nashledanou.